Dobrý, teď si projedeme tři základní driblinky. Florbalovej, hokejovej a backhandovej. Jo? Nejdřív florbalovej. Když nám to půjde, můžeme zkusit koukat dopředu, jo? Nějak takhle, super. Teďka hokejovej, před sebou a zase, když mi to půjde, koukám před sebe, nekoukám na míček, jenom se snažím ho udržet na čepeli, jo? A teďka backhandovej na straně, jenom si takhle přihrávám čepelí, jo? Super.